Pokoj Kristův, ať zůstává vždycky s vámi. Všichni vás, milovaní bratři a sestry, vítám ke slavení té dnešní nedělní bohoslužby. Slavíme den vzkříšení našeho Pána, den zmrtvýchvstalého Ježíše, který je s námi. Přemohl smrt, přemohl dřív a žije. To je poselství každé neděle. A dnes slyšíme o daru přítomného okamžiku a o té potřebě na první místo v životě dávat vždy a za všech okolností Boha a Boží věci. Pak se nemusíme bát a nemusíme se starat o ostatní věci. Na začátku této mše svaté ve chvíli ticha se postavme pokorně před Boží tvář. Přiznejme své hříchy a prosme Boha za očištění našich srdcí. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a vám všem, že často řeším myšlením, slovy i skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina, má veliká vina. Proto prosím Matku Boží Panna Marii, všechny anděly a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě Boha přimlouvali. Smiluj se nad námi všemohoucí Bože, odpust nám hříchy a doveď nás do života věčného. Církev mohla v bezpečí a míru
plnit své poslání. Prosíme o to skrze tvého Syna Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Čtení z knihy proroka Izajáše. Sion řekl, Hospodin mě opustil, Pána nezapomněl. Co pak může zapomenout žena na své nemluvně? Není lítost syna vlastního těla? I kdyby ona zapomněla, já přece na tebe nezapomenu. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu. Thank you.
podle Matouše. Ježíš řekl svým učedníkům, nikdo nemůže sloužit dvěma pánům. Buď jednoho bude zanedbávat a druhého milovat, nebo za prvního bude držet a druhý pohrdne. Nemůžete sloužit Bohu a mamonu. Proto vám říkám, nedělejte si starosti o svůj život, co budete jíst, ani o své tělo, do čeho se budete oblékat. Což není život víc než jídlo a tělo víc než šaty? Podívejte se na ptáky, nesejí, ani nežnou, ani nezhromažďují do stodol a váš nebeský Otec je živý. Copak nejste o mnoho cennější než oni? Kdo z vás si může svou starostlivostí prodloužit život o jedinou chvílku? A proč si děláte starosti o svoje oblečení? Pozorujte polní lilie, jak rostou, nelopotí se, nepředou a říká vám, ani Šalamoun v celé své nádherce nebyl tak oblečen jako jediná z nich. Jestliže tedy Bůh tak obléká polní trávu, která dnes je a zítra se hodí do pece, čím spíše vás, malověrní. Nedělejte si proto starosti a neříkejte, co budeme jíst, nebo co budeme pít, nebo do čeho se oblečeme. Potom všem se zhání pohané, váš nebeský Otec přece ví, že to všechno potřebujete. Nejprve tedy hledejte Boží království a jeho spravedlnost a to všechno vám bude přidáno. Nedělejte si proto starosti o zítřek. Vždyť zítřek bude mít své vlastní starosti. Každý den má dost svého trápení. Slyšeli jsme slovo Boží. Milovaní bratři a sestry, milé děti, milí mladí lidé, milí Boží přátelé. Když uvažujeme o času a jeho nějakém rozdělení, pak objevujeme mnoho časových jednotek. Tisíciletí, staletí, desetiletí, rok, měsíc, týden, den, hodina, minuta, vteřina. Existují však také míry, jednotky, které si nedovedeme moc představit, jako například světelný rok. V evangeliu nacházíme pojmy spíše praktické a pro člověka docela běžné. Den, hodina, chvíle. Ale především je v evangeliu často řeč o věčnosti, ze které čas pochází a ke které směřuje. Dnešní nádherný evangelní úryvek zdůrazňuje, že ani slovo zítřek nemáme přeceňovat. Důležité je dnes, teď, nyní, přítomná chvíle, která právě probíhá a je každá ta chvíle plná štědrých božích darů. Není dobré podléhat nějakému myšlení, kdy vnímáme i ty právě dostávané dary jako šanci ke svému vlastnímu zajištění si nějaké budoucnosti. Teď to přijímám, abych si zajistil budoucnost. Často citované velmi bezduché heslo čas jsou peníze je v naprostém rozporu s myšlením křesťana. Jedná se o zachování správného pořadí hodnot. Bude-li Bůh v
mém životě vždy na prvním místě, pak všechno ostatní se nějak už uspořádá správně. Pevný řád víry dával také našim předkům, jak to vidíme z minulosti, požehnané uspořádání života. Máme nejprve vždycky hledat Boží království a jak říká Ježíš, který je pravdomluvný, všechno ostatní vám pak bude přidáno. Pozemská dobra přijdou jako vedlejší produkt té prvořadé a základní životní snahy mít na očích Boha, Ježíše, Boží věci a postavit svůj život do služeb Boha, bdí neustále nad tím, aby On vládl a určoval běh mého života. Aby se nic nevetřelo před Boha v mém srdci. A pak sám Bůh vdechne našemu životu tu pravou harmonii, pokoj a sílu. Naopak tam, kde Bůh ustupuje ze zájmu člověka, nebo je dokonce odsunut na druhé, třetí a další místo v pořadí, tam nastává porušení rovnováhy hodnot. A život člověka a jeho dílo není požehnané. Ježíš dokonce dnes uvažuje o případu, kdy na první místo v pořadí hodnot člověk klade dva pány, Boha a majetek. Ani toto krédo není pravé a nevede ke štěstí. Místo, které má mít v našem srdci Bůh, je naprosto nedělitelné a nezaměnitelné. Řekl bych takový příklad. Víte, že když máme svatostánek, tak tam kromě Eucharistie už nic jiného nemůžeme dávat. Nemůžeme tam dávat nějaké drahokamy, šperky, peníze, nějaké cenné papíry do svatostánku. To je místo, které je vyhrazeno Bohu. A takovým svatostánkem je právě naše srdce. A do toho srdce, tak jako do svatostánku dáváme tu Eucharistii, tak tam máme do toho našeho srdce dávat jenom a jenom Boha. Každý člověk, každý z nás je synem nebo dcerou někoho. A nikdo nemůže mít dva otce nebo dvě matky. Náš život nemůže mít dva zdroje identity. Buď je náš život závislý na Bohu, a pak jsme tedy jeho dětmi, nebo je závislý na mamonu a pak jsme jeho otroky. A právě tato alternativa rozhoduje, vyžaduje naše rozhodnutí. Co život dává a co ho ničí. Bůh nám život dává. To otročení věcem život bere. Člověk může postrádat poznání Boha, takových lidí je hodně. Ale ten, kdo Boha poznal, ten ho nemůže stavět na druhé místo. Bůh, který je na druhém místě, to není skutečný Bůh. Bůh je nade všechno. Proto je první přikázání milovat budeš Pána Boha svého celým srdcem, celou duši, nade všechno. Na prvním místě. Ježíš dnes říká, ne, že nemáme pracovat, ale říká nám, abychom práci nezboštili. Mamon je božství, které si vyžaduje 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, abychom opravdu, když se zaujmeme tím bohatství, tím mamonem, těmi hmotnými věcmi, pak nás to opravdu ovládne, opanuje.
Víte, jak jsme někdy, jak nám to opravdu bere klid a pokoj a ty věci, mít a mít pořád víc a nepřijít do toho. Můžeme říci, že pravým kultem, bohoslužbou tohoto kultu práce k mamonu je produkovat. Jestliže neprodukuješ, si zbytečný. Jestliže nevyděláváš, tvůj život přestává mít cenu. A nepřímým kultem tohoto božství je odpočinek, při kterém se stále musí konzumovat. Proto říkáme tak konzumní společnost. Odpočívám tím, že konzumuji. Kdo nekonzumuje, ten si neužívá. Musíme si užít takzvaně. Pořád něco konzumovat, užívat si. Kdo se klaní jedinému a pravému Bohu, ví, že jeho práce má hodnotu i tehdy, když zrovna nepřináší nějaké vyčíslitelné výsledky. A jeho odpočinek není honbou za stále novými a novými zážitky a požitky. Náš odpočinek má být chválou. A to je smysl také neděle a svátečního klidu, toho třetího božího přikázání. Pomni, pamatuj, abys den sváteční světil. Takový den má být chválou nebeského Otce, který živí všechny ptáky a obléká všechny polní lilie. I ty, které nikdo nevidí a nikdo neocení. Kéž bychom dnes, bratři a sestry, maličko nahlédli do tohoto tajemství Boží lásky a do toho, čeho nás Bůh chce ušetřit, když nám říká, žijte v přítomnosti a uvědomujte si moji stále přítomnou, nekonečnou božskou lásku. Oh.
Bůh, bratři a sestry, ví nejlépe, co potřebujeme. A proto si nemáme dělat zbytečné starosti, proto ho s důvěrou prosme o pomoc. Prosíme tě za církev, aby ze všech okolností ukazovala a stělesňovala tvou starostlivou péči o všechny. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě za svět, aby mu bohatství nebylo překážkou na cestě k tobě, svému stvořiteli. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě za rodiče, aby šťastnou budoucnost svých dětí neviděli jen v hmotném zajištění, ale především v bohatství života s tebou. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě za nás všechny, ať neslevujeme ze zásad víry pro okamžitý prospěch nabízený světem. Prosíme tě, vyslyš nás. Přijmi Bože oběť této mše svaté za Františku Maříku, manžela, dětí, celou přízeň a duše v očistci, za Anu a Jana Kuhrovi a rodinu Pavlíkovu. Prosíme tě, vyslyš nás. Bože, dárce všeho dobra, tvé slovo je plné života a síly. Dej, abychom z něho s velikou důvěrou čerpali sílu ve starostech v každé chvíli života. Skrze Krista, našeho Pána. Tvůj duch nás zhromažďuje v jedno
abychom také my byli v tobě tak, jako je v tobě tvůj syn. Vždyť jsme tělem Kristovi a chrámem tvého svatého ducha. A chceme ti vydávat svědectví a chválit tvou dobrotu a moudrost. Proto se připojíme ke chvále, kterou ti vzdávají nebesa, zpíváme píseň o tvé velikosti a slávě a v radosti voláme. Vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Večeři vzal také kalich, vzdal ti díky a požehnal, dal svým učedníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Tajemství víry. Zachraň nás svým křížem. Vysvoboď nás svým zkříšením. Ježíši Kriste, spasitelé světa. Proto na památku spasitelé smrti tvého syna, jeho zkříšení a na nebestoupení a v očekávání jeho slavného příchodu přinášíme ti, Bože, toto díku vzdání. Tuto oběť živou a svatou. Zhlédni, Bože, na oběť své církve, vždyť je to oběť tvého syna a jeho obětí jsme byli s tebou usmířeni. A nás všechny, kdo přijímáme jeho tělo a krev, naplň ho svatým duchem, ať jsme jedno tělo a jedna duše v Kristu, našem Pánu. Skrze něho, ať se před tebou stáváme obětí úplnou a ustavičnou, abychom dostali dědictví s tvými vyvolenými. S
nejsvětější Panou a Bohorodičkou Marií, s tvými apoštoly a slavnými učedníky, se svatým Petrem a Pavlem, Cyrilem a Metodějem, se svatým Stanislavem a se všemi svatými, našimi zastánci a stálými pomocníky. Pro tuto oběť našeho smíření dej Bože celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev putující po této zemi, upevní ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka, našeho papeže Františka, na biskupa této diecéze mého spolubratra Vojtěcha, biskupský sbor, kněžstvo a všechen vykoupený lid. Slyš naše prosby, dobrotivý Otče, a stůj při nás, vždyť stojíme před tebou podle tvé vůle. Smiluj se nad svými rozptýlenými syny, abychom všichni byli jedno v tobě. Přivítej ve svém království naše zemřelé bratry a sestry i všechny, kdo z tohoto světa odešli ve tvém přátelství. Splň naši naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu. Skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a mě je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věku. Podle spasitelova příkazu a podle jeho božského učení odvážujeme se Thank you.
Pomodleme se. Milosrdný Bože, ty nás zveš ke svému stolu a svátostí, kterou jsme přijali, živíš nás už nyní pro věčnost. Ty, jak žijeme v trvalém spojení s tebou, skrze Krista, našeho Pána. Takže, co nás, bratři a sestry, čeká v následujícím týdnu, situaci, jaké si dnes připomíná svatou Anežku Českou. My ji slavíme později. Dnes je osmá neděle v mezidobí, zítra už je svatá není, až úterý, kdy je svatého Kazimíra. Středou začíná doba postů, operační středa. Popel se uděluje při bohoslužbách, které jsou zde v 8.30 a v 19 hodin. To je trošku změna. To protože v Budkově je jako obvykle ve středu mše svatá v 18 hodin. Nezapomeňte, že je to den přísného postu. Máme se zdržet masitého pokrmu, to platí od 14 roků, a máme také si dopřát v vozovkách újmy v jídle, to je od 18 do 60 let. Celá postní doba je časem kající praxe církve. Ve čtvrtek se sejdeme u svatého Víta 18 hodin. Pátek je první v měsíci svaté Perpetuje Felicity Mučednic. Navíc začínají zase křižové cesty, takže 17.40 tady bude příležitost, abyste vy rodiče s dětmi přišli 20 dnů před začátkem večerní mše svaté na pobožnost křižové cesty. Děti si mají s sebou přinést nějaký kamínek. Uvidíme, jaké čeká překvapení. V Budkově se víme, že svatá v 17 hodin, když až se posune čas, tak je v pátek přesouváme na 19 hodin. V sobotu je svatovina z Boha a zde je od 9 do 10 hodin přijetelské svaté zpovědi. A příští neděle první postní svatá Františka Římská se svůj svátek. Příští neděli odpoledne v 15 hodin zde bude program Slzy Afriky. Kdo to vzpomíná na Rwandu, na ty události, které se tam staly, kdy etnické jaksi projevy nesnášenosti tam vyvolaly na velkou bolest na všech stranách. Tento meditační program připravil Institut pro křesťanskou kulturu pod záštitou OSN. Takže jste srdečně zváni také představitelé města. No a samozřejmě nedíváme se do minulosti, ale díváme se také na Ukrajinu a víte, že tam také se může stát snadno, že dojde k nějakým konfliktům, že se tam zase bude prolévat krev. A tak máme prosit za to, aby se všichni ti, kteří jsou zodpovědní za tuto část země, domluvili a smířili se bez nějakých konfrontací. A na závěr bych chtěl ještě poděkovat arcibiskupovi. Mám štěstí, že je tady rodák z Budkova, že čas od času jede kolem a po každé ochoten se zastavit a tady být užitečný. Já se díky tomu celou dobu vzpomínám. Takže mám mu zaplať arcibiskupa Pavle a víme, že máš namířen do svaté země zítra, tak ti přejeme, abys tam
prožil dobře ten čas, který nám Bůh dává na počátku postní doby, abys obnovil to Boží království ve své duši a v těch, které doprovázíš, aby si pomohl do té postní doby dobře vstoupit. Pánu za prezent. Přátelství a vám všem díky za společenství při této krásné nedělní bohoslužbě, která je velikým darem a takovým dnes klíčem zase pro nás, který nám otevírá úžasné věci. Budeme se snažit dát Boha na první místo, pak všechny ostatní věci se nějak uspořádají a budou v pořádku, tak to nám Bůh dneska radí, k tomu nás vyzývá, my to chceme zase nově uskutečovat. Budu vám udělit závěrečné požehnání. Budu na vás pamatovat i na té houky samozřejmě, na všechny, které nosíme ve svých srdcích, tak se tam budu za vás modlit na místech, která jsou dotýkána, ale takových míst je hodně samozřejmě. Kristus byl tam chodil pozemský, jinak my Kristus je tady s námi v tuto chvíli a při celé přísvaté. Byli jsme na Kalvárii pod křížem, stojíme, jsme ve večeřadle. A tam je to ještě nějak nově jinak přítomno. Pán s vámi. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. Amen. Thank you.